a tak asi týden za mnou chodila. A tati, chceš namazat, chceš toto a chceš uklidit auto a toto a tak a to. A říkám, ne, nic nedostaneš, jdi. Ale potom, když přišla, tak jsem se na ní tak podíval a říkám, no. Kolikrát my jsme řekli, že ne. A potom naše srdce, a teď poslouchej, dobře, se oměkčilo. A potom jsme dali. Sláva ti Ježíš, můžeme zatleskat Pánu. Aleluja. Pokud se modlíš dokonalou Boží vůli, ta Boží vůle vyšla z jeho srdce a byla dána do tvého srdce. Já se tě ptám ještě jednou, bratře a sestro, jestliže prosíš o dokonalou Boží vůli, záleží na tom, jestli jsi dobrý nebo zlý, aby ti to Bůh dal. Někteří máte velký problém to dneska přijmout, to pravdu, to, co vám kážu. Můžu to říct teda za vás? Nezáleží na tom, jestli se modlíš dokonalou Boží vůli, jestli jsi dobrý nebo zlý, aby ti Bůh odpověděl. Protože Boží slovo říká, pokud vy, můžu na vás ukázat prstem? Jedním prstem ukazuju na vás a tady ty tři ukazují na mě. Spát. Takže já na vás ukazuju prstem i sám na sebe. Boží slovo říká, sestro, bratře, že i ty, i já jsme zlí. A umíme dávat dobré dary a dobré věci svým dětem, který milujeme a který jsme splodili. Splodili. A já se vás zeptám, kdo vás splodil? Váš Otec nebeský. A Boží slovo říká, pokud vy, ať jste zlí, umíte dávat dobré věci svým dětem, o co víc Otec nebeský, z kterého z jeho srdce vyšla dokonalá vůle. Haleluja. Dá dobré. Martino. Dá dobré. Bratovi Mariano. Dá dobré. Sláva ti Ježíš. Mé dceři Martino. Sestře Světlaně. A si dokoliv, neznám vaše všechny jména. Ale řekni se mnou teďko, řekni se mnou na vás. Oče nebeský, já ti děkuji, protože tvé slovo říká, že kdo prosí, dostává. Kdo hledá, ten nalez. A ten, kdo kluče, tomu bude otevřeno. A já vyznávám jméně Pána Ježíše Krista. Můžeš teďko, já řeknu 1, 2, 3 a můžeš zakřičet svoje jméno. Jo? 1, 2, 3 Martinovi! Můžeme ještě jedno? 1, 2, 3 Martinovi! Že Bůh dá! Mně, ukaž prstom sám na sebe, že Bůh dá mě to, o co prosím. A najdu to v Kristu, to, co hledám. Amen. Nezáleží, bratře, sestro, ty nejšli. Na to, jestli jsi dobrý nebo zlý. Protože kdyby to záleželo na to, jestli jsi dobrý nebo zlý, můžu vám to říct, jste na to připraveni? Kdyby záleželo na tom, jestli jsi dobrý nebo zlý, kde jsi byl, kde jsi slyšel evangelium, kde jsi byl, kde jsi slyšel evangelium a nejsi vyznal Pána Ježíše Krista jako svého Pána Spasitele, kde jsi byl? Chceš mi říct, že jsi byla sestrou, bratří, lepší než jsi dneska? Ne. Je tak, bratře? Amen. Kde jsme byli?
kde jsme byli? Ještě než jsme poznali Pána Ježíše Krista. Jsme byli hříšníci. Ještě než jsme poznali Pána Ježíše Krista, jsme byli hříšníci. Amen. Ale sláva našeho Pána Ježíši Kristu, že teď jsme hříšníci zbavení Boží milosti. Aleluja. Boží milosti jsme byli zbavení. Aleluja. Já ti něco, bratře, sestro, řeknu. Ještě než jsi poznal Pána, než jsi učinil pokání, než jsi tě dotkl evangelium, než jsi ho přijmul jako svého spasitele, jsi byl hříšník a nezasloužil jsi si nic, jenom jedinou věc. Jít do peklu. Ale řeknu ti jednu věc. I když jsme byli zralí na peklo, protože jsme byli hříšníci, i přesto se o tebe staral a miloval. Ještě si ho neznal, ještě si ho nevyznal, ještě si neslyšel evangelio, ještě si nepoznal jeho mocné a krásné jméno, a on tě stejně miloval a střežil a chránil. O co víc teď, když mu patříš a vložil do tvého nitra svého Ducha Svatého. O Duchu Svatý, pomoc nám, aby zvěstoval tuto pravdu, Pane, ve tvé moci a v Duchu Svatém. Víte, co ti chce ďábel říct, sestro, bratře? Že toho, co prosíš, nedostaneš. Ty kdo z vás už to zažil? Jdeš na kolena, modlíš se v práci, v koupelně, vaříš, jsi ve sprše, modlíš se, sedíš, ležíš, ležíš, modlíš se. A hned, jak se začneš modlit a prosit Pána o něco, ďábel ti řekne, ty ne, ty si to nezasloužíš, já jsem tě viděl, řekne ďábel, co jsi viděl. Je to tak? Kdo z vás to zažil? Protože víte, co říká Boží slovo? Že ďábel je ten, co odsuzuje bratry, co žaluje na bratry. Kdykoliv ty, sestro a bratře, jdeš na modlitbu, víš, co ti šeptá ďábel, do jednoho ucha ti šeptá Duch Svatý, do druhého ďábel. A Duch Svatý ti říká, popros, tvůj otec, který tě miluje, ti to dá. A ďábel ti říká, ne, ty si to nezasloužíš. A já vám chci říct jméně Pana Ježíše Krista, že ten hlas, který ti šeptá, ne, ty ne, to je hlas z pekla. Ale ten hlas, který ti šeptá, Bůh tě miluje, jsi Boží dítě, jsi milovaný, jsi nádherné spoření, jsi byl spořen na Boží slávu. Halleluja. Jsi Božím dítětem. To je Duch z Božího království. Duch Svatý. Amen. Boží slovo říká, sestry a bratři, že nikdo není dokonal. Boží slovo říká to, že my jsme nevěrní. Dočetl v Božím slově, kde se píše, že my, Boží děti, jsme nevěrní. Dokážeme být i nevěrní. Je to tak? Člověk přijme Pána Ježíše Krista, slyší evangelium, zaraduje se, je nadšený. Amen, Pane, já ti budu sloužit, já tě budu oslovovat, Pane, pro dnešního dne budu žít, jak tobě se líbí. A za měsíc, za půl roku, za dva roky ho vidíte někde. Člověk slyší kázeň Boží o desátce. Aby jsme dávali desátky z upřímného srdce, Pane, budu ještě trého dát. Slyší člověk, my slyšíme kázeň o desátce. Tak kázeň zasáhne tvoje srdce a ty řekneš, o Pane, ode dneška, Pane, budu ti dávat desátky z radosti a z vírou budu zasevat do Božího království. A začneš dávat měsíc, dva a potom se otočíš a zapomeneš. To je nevěrnost. Ale víte co? My lidi jsme zlí, my jsme nevěrní. Ale Boží slovo říká, že Bůh své ľudí.
že Boh všemohoucí, otec, tvůj otec, tvůj otec, je věrný. Bůh je věrný. A Bůh říká ve svém slově, Bůh otec říká ve svém slově, Bůh říká, protože vy jste nevěrný, to znamená, že i já budu nevěrný. Rozumíte tomu, co říkám? Bůh říká, protože vy jste nevěrní, to znamená, že i já mám být jako vy, i já budu nevěrný. Ne! Pokud my jsme nevěrní, může Bůh změnit to, co řekl. Bůh když řekl, budi světlo, bylo světlo. A tak stejně, když řekne, o cokoliv synu, dcero, poprosíš, souladu mé vůle, já ti to dám. Může to Bůh změnit? Jen kvůli tomu, že jsi nevěrný. Jen kvůli tomu, že jsi slabý. Může Bůh změnit svoje slovo jen proto, že ty jsi včera zřešil? Kdo z vás rozumí tomu, co říká? Dobře, my jsme hřišní, my jsme sami. My jsme nevěrní, my jsme zlí. Ale jsme spaseni Boží. Aleluja. A Bůh je náš otec. No, toto dítě, kolik moje sestra? 4, jak se jmenuje? Sebastian. A teď se Sebastian, mamka mu řekne, nenes tu skleničku. Nenes ten hrníček, tu skleničku, anebo tu vázu, drahocenou vázu. Ne to, bo to spadne, rozbije se to. A on fuj, nebo měšej na to, rozbiješ to. A on potom jde a šáhne na to a rozbije. Rozbil drahou vázu. Je tak? Ale řekla mu mama, nešáhne na to, rozbiješ to. To je drahé. No dobře, rozbil to. Byl neposlušný, ale za 5 minut přijde k mámě a řekne, mamo, já mám hlad. Co máma řekne? Protože si rozbil to tu vázu, nedostaneš na jich. Víte o tom, bratři, sestry, my nemusíme, ale pokud chceme, tak bychom měli pochopit jednu věc, že bychom ze sebe neměli dělat dospělí. Protože když jsme neznali Pana Ježíše Krista, tak jsme ze sebe mohli dělat dospělí. Ale když jsme teď v Kristu Ježíši, my nejsme dospělí, ještě ne. My jsme děti Boží a pořád rosteme. My jsme pořád děti. Víte proč? Já přijdu k nám do kostela, přijdu na skupinku u nás v církvi a já poskakuju, já se raduju, já zpívám, já si hraju. Víte co? Já si hraju s račkama i s autíčkama. Já rád koukám na rozprávky aj kreslené. Protože moje děti koukají na rozprávky a snímám. Já už jsem takový 3 roky nekoukal na film a na televizi. Protože já koukám na rozprávky. Aleluja. A víte, co je moje neoblíbenější pohádka? Ice Age, nebo jak se to jmenuje? Doba ledová. Doba ledová. Já miluji pohádky. Ale díky Bohu, že za knihu, kterou čtu, že to není pohádka. Ale to je realita. Víte, já potřebuju pomoc dneska. Já potřebuji vaši pomoc, bratři, sestry. Já potřebuji, aby vy jste dneska si uvědomili. Proto jsem tu. Já jsem s vámi dneska přišel prosit vašeho otce. Aby vy jste dneska něco dostali a přijmuli skrze víru. Ale jestliže ti ďábel chce šeptat a chce ti říct, ty to nedostaneš. Je tu někdo, kdo prosí za něco třeba už rok, 2, 3 a nic? A už je unavený a říká, já už nebudu, já už nemůžu.
Kdo z vás je skutečně unavený? Buďte upřímní. Kdo z vás je skutečně unavený? Už se modlit až tak. Já už se ani modlit za to nebudu. Já, Bože, dělej si, co chceš. Víte, jak je to se mnou, můžu být upřímný já? Já když se modlím a nic a nic a nic, víte, jak mluvím s Bohem, přijdu k němu a řeknu, víš co, ty jsi tu. Kerso, kam? Dělej si, co chceš. A lidi, kteří říkají a šeptají, ne, ty to nemůžeš mi, pastore, ty to, tobě to Bůh nedá, a tady to všechno není dobrý, a to, a to, a to, a to, a ďábel mi šeptá, a toto, já jsem jednoho dne přišel k Bohu a říkám na modlitbě, Bože, a co, ty jsi se spolčil s nima? Ty jsi se spolu spolčil s nima? Oni říkají, že ne? Tak kde je pravda? A víte, co mi řekl Duch Svatý? Duch Svatý mi připomenul a řekl mi, synu, já se nepotřebuju s nikým spolčovat, protože já jsem sám Bůh všemohoucí. A z mého nitra vychází láska k tobě. Já potřebuji vaši pomoc. A vy jste se mnou prosili, Pane Boha, není Pana Ježíše. O cokoliv potřebujete. Já věřím, že dneska skrze toto slovo se zaktivovala a zaktivuje víra ve vás. A jestliže ti ďábel říkal, že jsi hříšník a proto nic nedostaneš, že si to nezasloužíš. Komu z vás uřekl ďábel, jo, tato sestra, tento bratr dostane, ale ty ne. Je to pravda. Někdy prosíme o uzdravení a jiní lidi stávají z vozíku. Chromí, slepí, chodí, vidí. A my kolikrát se modlíme za obyčejnou horečku našeho dítěte. A potom nic. Já pro tobě a mě chce říct jednu věc. A víte, co to je? Že to nemůžeš dostat. A já vám chci dneska říct jméně Pana Ježíši Krista. Můžete se na tě podívat? Podívejte se. Ty seš milovaný Boží dítě. Amen. Přijmi mě. Jsi jeho dítě. Amen. Já když vidím, jak mě blíží můj syn nebo moje dcera. Moje slzy. Oči jsou naplněny slzama, radosti. Moje všechno ve mně se raduje. Toto je moje dcera. Toto je moje dcera. Sára. Není nádherná? A já se vás na něco zeptám. Jestliže ke mně přijde a bude chtít obejmout. Odmítnu jí, odstrčím jí. O co víc Bůh všemohoucí bude milovat tebe. Já to zopakuju ještě jednou. Bratře, sestro, ty seš nádherná, jsi nádherný, jsi ten nejkrásnější a nejmilovanější. Bůh tě miluje, víte, jak to vím? Já vám jsem nepřišel lhát. Boží slovo mi říká, neboť Bůh tak miloval jsi, že poslal svého syna Ježíše Krista, abyste byli zachráněni a spaseni. A já ti něco řeknu. Jestliže Bůh dal svého syna, proč by ti i s jeho synem, se svým synem, nedal to, o co ty dneska se s to, bratře, poprosíš. Cítím se v tom blbě. Já už jsem to řekl, můžu to říct, no. Se cítím jak terminátor. Tak je, co nás? A jo, slouží. A
Bratři, sestry. Bratři, sestry, Pán vás miluje. Víte, co jsem viděl? Byli jste někdy v zoologické zahradě a viděli jste slona? Taky velké zvíře, s takým velkým nosem. Slon. Já nevím, máme poromský slovo jméno na slona. Slon. Sár. A nebo bychom mu řekli místo slon, tak ten s tím velkým nosem. Poromský. Já nevím. Ale víte co? Slon. Slon. Když slon je volný, tak běhá šíru. Ale slon, když ho chcete zavřít, tak ho vezmete, lano mu dáte na nohu, na zadní nohu. Mu dáte lano, silné lano, na zadní nohu. A potom to lano do dřevěného kulu a do země zabijete. A ten slon, když chce jít pryč, tak nemůže, bo zadní noha je přivázána k tomu kůru. A představ si, že ten slon 2-3 měsíce stojí na jednom místě, dejme tomu 3-4 metry, může sem, může tam, do 4 metrů. Dejme tomu do 10, dovolíme mu 10 metrů. Tak může 10 metrů. Tak 10 metrů může chodit, ale nemůže dál, protože to lano má zavázaný na zadinu. 3 měsíce po roku. Potom někdo přijde se zadu. A to lano rozváží. Co se stane se slonem? Je svobodný. Může jíst. Ale víte, co se děje se slonem? Slon za těch půl roku si zafixoval tu, že nemůže nikam. I když je volný, on nikam nepůjde. Víte, co vám chci říct? Ryby jsou určitě takové ryby, že když je dáte do akvárka a vemeš polovinu akvárka a dáš do toho sklo, průhledné sklo, a na jedné straně jsou ryby, tady je sklo, průhledné, a na druhé straně tam dáš to nejlepší jídlo pro ryby. A ta ryba, když má hlad, tak ona pluje a ona neví, že tam je sklo. A ona furt naráže na to sklo naráže. A tam ví, že tam je jídlo, ale ona se k tomu jídlu nemůže dostat. A půl roku to zkouší to a bouchá se a celým tělem. A když je tam bude víc ryb, tak řeknou, pojďme všichni, rozbijeme to sklo, nebo co tam brání. Oni nevědí, co to je, protože to nevidí. Ale tam je jídlo. I když tam bylo v tom akvárku jídlo. I když tam v akvárku bylo jídlo. A necháš ty ryby tak s tím sklem. Dejme tomu 14 dní, anebo půl roku. Ryby zemřou hlad. Je to tak? Víte, co se stane, když vezmete to sklo pryč? Dáš tam jídlo, to sklo tam není, ale ta ryba po půl roce, už nemá odvahu a sílu to jít zkusit. Víte proč? Protože ona šla a nic. A víte, co si řekla po půl roce? Jde stranu a řekne, wow. Už tam není to sklo. Ale ona už to zkusila tolikrát, moc, že už nemá odvahu, sílu, je vyčerpaná. I když tam to sklo není a tam je jídlo, ona tam nejde a uprostřed jídla, dobrého jídla, ona ta ryba zemře. To je velmi smutné. Rozumíte mi, o čem mluvím? Víte, co ďábel chtěl říct tobě, bratře a sestro? Že to, co pro tebe Bůh má, svobodu. Tak jak ten slon toužil po svobodě,